Tak přátelé, po vydatné sauně Labáče, tady synáček ostří nože a jim to už povídá. A já připím na zdraví všech dobrých lidí, sportovců a vlastenců. A moje paní ještě je šťastná. Tedy, jestli je šťastná, to je otázka. A ještě mě pivečko. Pivečko, jo, počkej, já ti podám. Tady máš pivo. Tam máš. To je boží nápoj. To může. Ale stačí. Nebo mě popoženou orgány činné v trestném kojení.